Je, proč? Mě baví se hádat. Já vím, že to baví a mě to taky baví a nech mě bejt. Ne? Jo? Já vím, že za to nemůžeš, že jsi Jo. retard. Ty se prostě narodíš. Nejsem, ty jsi retard. Ne, ty jsi retard. Ty jsi retard. Já jsem retard. Ty jsi retard. Já jsem Jedinej retard. retard. Jedinej Ne, to retard. nemůžu být jediný retard, když jsi i ty retard. No jo? Ježíš, řekněte jí někdo, že je retard. Ne, ty jsi retard. Ty jsi retard. Ne, Lalo? nejsem retard. Lalo, Máši, ty jsi taky retard. Lalo, já vím, že jsem retard, Lalo. Ale já nejsem retard. Jsi retard. Lalo, Nejsem. řekni, že Nikola je retard. Ne, Lálo, buď ticho. Lalo za UFO porno. Jsi retard, já vím. A řekni za UFO, ve jménu UFO porna, že Nikola je retard. Ne, ve jménu žádnýho porna neříkej, že jsem retard. Pepa je retard. No to vím taky, pane bože, to vím i bez tebe. To je prostě hrozný retard. Pepa? Ježíš, já za to nemůžu, že jsi retard. Ne, nejsem. Ne. No dobrá, tak ne, no. Hrozně mě nudíte. Tak si vypni Skype. Skvělý. Ne. Jo, no, vypni si to. Jak chceš, Lálo, mě je to docela no. Ne, ty jsi retard. A Jako neboj, jedinej. Lálo, Lálo, neboj, já si to nahrávám taky. A ty jsi nahrál všechno, to je strašný, ale. Jo. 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 Z každého pohledu. Ne, ale fakt, ty jsi jenom retard. Neříkej mi, že jsem retard. Já nejsem totiž retard. Ty jsi úplně mimo. Ne, nejsem mimo, ty jsi mimo. A ty jsi retard, A tak jsme se shodli, super. neříkej, že jsem mimo. Ne, já nejsem retard. Ty jsi Aha, retard. Ne, nehádej ani se- trošku. Ne, ani trošku. Já se ráda hádám, ty se mnou nehádej. Já s tebou nehádám, já jenom argumentuju Ty fakta. se se mnou hádáš, ne, ty se mnou Ne, já jenom hádáš. argumentuju Jo, fakta. ty se mnou hádáš. A já jsem argumentoval. Já argumentuju fakta. Jaký argumenty jsi dodal? Faktům. Že jsi retard. A jaký argumenty? To je argument proti tomu, že já jsem retard, že ty jsi retard. Ne, Já ty jsi- nevyvracím. Nikolo, já nevyvracím, že jenom já jsem ty, retard. jenom ty jsi retard. Já uznávám, že jsem retard. Jenomže ty jsi ještě větší retard. Jenom ty jsi retard, sám. Ne, já No jsem nejsem retard, retard, ty pane jsi bože, já- retard. No, neříkej mi, že jsem retard. Naběhla jsi, protože já uznávám, že jsem retard. No, Jenomže ty jsi větší retard. ne, ty jsi největší. Ne, to už se jenom Já otočíš před nejsem. peklem a ty Já šátka, protože... nejsem, ale. Seš? Ne, Ale jo? ne, Jo? ne. Bez komentáře. Ale ty jsi jenom retard, já nejsem retard, neříkej mi, že jsem retard. Já ti neříkám, že jsi retardní, já ti říkám, že jsi retard. No. Seš to nejsem. No, seš retard, jenom sám, já nejsem. Ty jsi retard. Ne, ty jsi to retard. No, ty jsi jenom retard, já nejsem retard. Ty Takže jsi ne, retard. ne, nejsem. Ježiš, už tě to přestává bavit. No, to máš smůlu. Mě baví hádat se Prostě, tak jako, jste strašný. Jo, že je Nikola hrozná, já jí to říkám, že je Že jo? retard. Ne, ty jsi strašný. Ještě jak řekla, že jo, to je A retard. možná Ne, ty se jsi si strašný. to jako pořád skoro celý den se s ní, tak mě tady neříkej, jak je strašná. Ne, Já ty vím, jsi strašný. A ty jsi retard. Já ti nezávidím, ano, Ty že jsi vedle retard. musíš sedět. Ale, Ale prostě závidíš já sedím vedle Volhejna, tak jako... Zavidíš všechno, co ty všichni dělají. Ježíš. Ne, já nezávidím. Malá sestru, ale určitě to lajknu. A nefunguje to, nevadí, tak to nebudu lajkovat. Ty jsi jenom retard, neříkám, že jsem retard, mě to vadí. Pojďme se o tom přestat hádat. Ne, mě to baví. Dobrý, jak jsi retard. Julie, Jsi retard. a kdy jsi to psala? No nikdy právě. Nikdy.
Jenom ty jsi retard. Hrozný retard. No, ale jenom ty jsi retard, já nejsem. Ne, jenom to slovo tam trochu hapruje. Jenom ty. Ty jsi asi 10krát větší